sobotu 15. dubna byla na Mosteckém hipodromu zahájena další dostihová sezóna a o letošních novinkách jsem si povídal s ředitelem Petrem Hromadou. Jaké jsou na tu letošní sezónu připravené novinky, pane řediteli? Dobrý den. Na dnešní první dostihový den máme připravenou spoustu novinek. Jednou z těch, kterou jsme přes zimu stihli, tak jsou nově zrekonstruované stoly u horního občerstvení. Dále máme nový plot okolo dostihové dráhy, který se nám podařilo částečně zrekonstruovat. Další neméně významnou novinkou je pozvání slavných osobností, které se budeme snažit přilákat na každý dostihový den. A je mi potěšení, že dnešní den můžeme u nás přivítat v dostihovém areálu zpěvačku a spisovatelku Kamilu Hybš a zároveň muže roku 2022 Dominika Chabra. A asi tou poslední novinkou, kterou já si vždycky nechávám nakonec, protože doufám, že je nejdůležitější tady pro všechny účastníky, a je to založení Instagramu společnosti Hipodrom, takže už nás najdete na Instagramu a budeme rádi, když nás budete sledovat. Zatleskat Olga Šmídová a pan Petr Hromada.